Mater, tak jsem za A neviděl, kde je B2. A potom se mi vybavili dva věmy s blokem expertů, na který jsem kdysi dávno také chodil. A to, že jsme se potom už vsázeli v učebně D22, pokud jste tam někdy byli, teďka je to tam zapáskované, pokud ne, tak je to taková jako zrcadlová učebna, kde ti posluchači sedí na obou stranách a vždycky, když nový přednášející přišel, tak se strašně ošíval a vždycky říkal, to je tady tak nepříjemný jako na tenise, nevím, kam se mám koukat. První věm a druhý věm, jsem si uvědomil, že IP Pavlov a jeho vlastně podmíněné reflexy, psi, když se rozsvítilo světlo, už viděli, že dostanou žrádlo, tak začali slintat. A já jsem přišel na to, že má pravdu, protože s blokem expertů se vždycky následně chodilo na pivo. Tak jsem říkal, blok expertů, pivo a zrcadlová učebna. Myslím si, že to je docela málo, co jsem si z toho odnesl. A proto doufám, že si z dnešní přednášky odnesete něco víc, než možná následné sezení někde u nějakého rezavého moku. Nicméně, já děkuji moc paní doktorce za představení. To, jak se jmenuji a kde působím, tak to je ta jediná informace, kterou dneska můžete zapomenout, protože ze mě zbyde potom stejně ten chlápek, co vám tady něco hodinu a půl povídal o predátorských časopisech. Dnešní přednáška, o čem to bude? O šmejdech. Bude to o šmejdech, se kterým jste se setkali třeba, když jste se bavili se svými prarodiči, kteří hypoteticky byli nachytáni nějakou společností, která je pozvala na předváděcí akci, kde jim nabízeli zázračné hrnce, pánvičky, deky, polštáře za nekřesťanské peníze a všechno ve strašně pochybné kvalitě. Ty šmejdi se vlastně pohybují mezi náma, my ani nikdy nerozpoznáme samozřejmě na první pohled slušného člověka od šmejda a je potřeba se jich zbavit a nenechat se jimi nachytat. Konkrétně, když máme ty predátory, tak nenechat se ulovit. My dnes si řekneme něco o predátorství ve vědě, výzkumu a inovacích, něco o vydavatelích predátorských časopisů, o predátorských konferencích a jak se jim bránit. Je to jev, který je tady s námi nějakou dobu, je to poměrně v současnosti živé téma, a jako vy, budoucí informační specialisté, knihovníci, někteří možná stávající, je dobré se s tím seznámit zkrátka. Já si tady vezmu tu druhou zbraň a možná se stoupím takhle za váma blíž do toho kotle. S termínem Open Access jste se už asi někdy setkali. Volný přístup k informacím, k vědeckým výsledkům. Když bych to měl uvést v kostce, tak jak funguje vědecká komunikace? Dokázal by někdo, nechci, abyste mi to říkali, ale dokázal by někdy zvednout ruku a říct, vím, jak funguje vědecká komunikace? Prostřednictvím publikování. To znamená, já jako vědec budu odborníkem na skladování jahod, samozřejmě napíšu odborný článek, pošlu to do nějaké redakce, tam mi to vlastně editor buď hned vrátí, nebo pošle dál recenzentovi, recenzentům, které já ani nemusím znát. Oni na to vypracují posudek a buď mě to opublikují, nebo zase vrátí a tak dál. V kostce řečeno. My se tady budeme bavit o tom, jak se to financuje, protože ty predátoři tady se nespadli z nebe. To je potřeba si samozřejmě uvést jako důsledek něčeho. Důsledek čehosi a to čehosi je ten otevřený přístup. Klasický model placení odborné literatury, dejme tomu těch odborných časopisů, které my známe z knihoven, buď v té tištěné podobě nebo v té online podobě, tak samozřejmě se platilo z jakéhosi předplatného kolekce časopisů různých vydavatelů. Wiley, Elsevier, Springer a tak dál. A s nástupem myšlenky, že by informace nebo respektive vědecké výsledky měly být volné, protože hypoteticky by si ten dělník od lopaty
mohl přečíst článek, nebo měl mít možnost si přečíst článek z vědeckého časopisu. Teoreticky, samozřejmě. Protože, a to je z jednoho prostého důvodu, že je placený z veřejných prostředků, z těch kapes našich, z kapes daňových poplatníků. A proto otevřený přístup. Open access, dvě cesty, zelená, zlatá. Existují, samozřejmě nevím, jestli jste měli s panem doktorem Bartoškem digitální knihovny, možná vás to ještě čeká, kde budete probírat repozitáře a tady tu problematiku digitálních knihoven do velmi podrobna, tak se určitě s autoarchivací v otevřených repozitářích ještě setkáte. Jsou to datová úložiště pro články, které potom by měly být veřejně přístupné všem uživatelům internetu. My se budeme bavit o té druhé, o té zlaté cestě, kdy je to publikování v takzvaných otevřených časopisech. Ty články z těch otevřených časopisů jsou přístupné komukoliv, bez jakékoliv autorizace, a když máte prostě elektřinu, když máte nějaké zařízení s připojením k internetu, tak se dostanete ke všem těm článkům, pokud jsou otevřené. Jenomže někdo to musí zaplatit. To taky nepadá z nebe. A zaplatí to buď autor, anebo vědecká instituce, která plně financuje vydávání otevřeného časopisu. Když někde uvidíte zkratku APC, Article Processing Charges, tak jsou to poplatky za publikování. Já zaplatím a můj vědecký článek vyjde volně všem na internetu. Oproti tomu modelu, kdy já publikuji a článek a k článku mají přístup pouze ti, kteří si platí buď nějakou registraci v knihovně, která následně platí platby za kolekce časopisu za 100 tisíce a miliony ročně, nebo si zaplatíte za článek, když to na vás prostě v té databázi někde vyskočí, zaplaťte nám $15 nebo i víc a tak dál. Takže open access je to volné, ale autor je nucen platit. Nemálo, jde to do stovek tisíců euro, dolarů, liber za článek. Když někde uvidíte hybridní model časopisu, název, tak to je časopis, který je normálně hrazen z předplatného v rámci těch kolekcí těch velkých vydavatelů, ale umožňuje uvolnit svoje vědecké články volně zase za tu úplatu. To znamená, časopis je hrazen klasicky z prostředků fakult nebo vědecko-výzkumné instituce, ale pokud vy budete solventní nebo budete nějakým projektu, kde je požadavek na to, aby vaše články vědecké byly přístupné široké veřejnosti, tak je zaplatíte a článek je volný. Tady ten další případ, kdy ten časopis, to vydávání hradí všechno univerzita nebo nějaká vědecko-výzkumná instituce. Suchý úvod, strašlivě suchý úvod, ale je potřeba si uvědomit, a jak určitě vám říkali tady ve škole, že informace musí být v kontextu, tak samozřejmě ty predátorské časopisy jsou jakýsi negativní důsledek tady té proměny modelu hrazení odborné literatury. Protože co oni využili, co oni udělali? Tím, jak tohle vzniklo, tady ta možnost zaplatit a publikovat, tak oni chytráci přišli na to, že si udělají falešná vydavatelství, která se budou vydávat za ta prestižní a budou pouze inkasovat peníze. To je úplně jenom ten super základ. Oni se takzvaně přiživili na myšlence, na té ušlechtilé myšlence toho otevřeného přístupu tím, že využili důvěřivosti těch autorů, stejně jako ti šmejdi s těma hrncama na těch předváděčkách využijí té důvěřivosti těch vašich prarodičů. Což vážně ohrozilo
ten základní kámen vědecké komunikace, kdy v současnosti se dá hovořit o tom, když budu hodně apokalyptický, že občas je těžko rozpoznat dobrou vědu od špatné. No proč to dělají? No prostě pro prachy. Tam žádný jiný důvod neexistuje. Prostě making money, nadělat co nejvíc peněz a podvést co nejvíce lidí. A tam samozřejmě je podpora vědy a výzkumu naprosto nulová, protože ty články samozřejmě mají buď velmi malou vědeckou kvalitu, ne-li vůbec žádnou. No jak to? Protože, a to je celý ten kámen úrazu, tam nefunguje recenzní řízení. Nebo funguje velmi, velmi chabě. Jak jsem říkal na začátku, ti recenzenti, to je taková výsada vědců. Vědec buď píše, přednáší a tak dál, dělá vědu, dělá výzkum a potom recenzuje ty ostatní. To je taková prestiž vědecká. No a tady samozřejmě to nefunguje. Tady si pošlete článek, já o těch jahodách, a myslím si, že třeba to je dobrý článek o skladování jahod a nechám se nachytat. A samozřejmě oni řeknou, je to výborný, my vám to hnedka opublikujeme. Během pár dnů mi přijde posudek zpátky a za pár dní prostě vím, na čem jsem a publikuji. To, že třeba někteří věci publikují v predátorských časopisech, tak z 99% o tom ani neví, prostě se zkrátka nechali nachytat. A jak se nechali nachytat, tak to je hned ten druhý odkaz, ta druhá odrážka, protože oni napodobují jména prestižních časopisů velmi důvěryhodně. Oni třeba si jenom změní předložku, změní člen, prohodí si slova v názvu časopisu a na první pohled to absolutně nejde poznat. Ukážeme si. Samozřejmě ta redakční práce, bo ta redakce toho časopisu, tak samozřejmě má nějakého editora, šéfredaktora, technické editory, redakční radu, což je takový výkonný orgán, který se podílí na tom, na vizi časopisu, jak bude často vycházet a tak dál, je samozřejmě složen z odborníků na danou problematiku, s mezinárodním přesahem a tak dále. Samozřejmě tyto lidé, ta redakční rada, ten tým, který vydává ten časopis a stará se o ten chod, tak může být samozřejmě z části vymyšlená, nebo si ti vydavatelé prostě vypůjčí známé osobnosti, známé tváře z jiných časopisů a dají si je na svoje weby. Takže potom chodí různé e-maily vědcům, staňte se členy redakční rady a tak dál, a oni třeba souhlasí, odepíšou a hned jsou někde prostě poškozeni nějakým predátorským časopisem, anebo jsou členy redakčních rad a ani o tom neví. Samozřejmě z toho plyne, že ta nízká kvalita těch příspěvků, jak jsem o ní mluvil, a ta výše těch poplatků, to je také důležité, u těch renomovaných vydavatelů hned se transparentně všechno ukáže na webu, hned se všechno dozvíte, v ideálním případě, ale tady ne, tady vlastně, to jsou takové ten případ těch překvapivých faktur, kdy potom za publikování přijde věci faktura na $1,500 a vědec se nestačí divit. Abyste jenom tak pro ilustraci viděli, jak zhruba funguje klasické standardní rychlost publikování, tak je to prostě ten první týden, když někam pošlete článek, tak oni se teprve rozhodují, jestli tím vůbec budou zabývat. Druhý týden oni osloví ty recenzenty, zase nějakého odborníka na ty jahody, kterého já třeba ani neznám. Buď je to, když se někde uvidíte double blind peer review, tak to znamená, že
Já neznám toho, kdo mě recenzuje, on nezná mě. V těch společenskovědních oborech, z kterých my jsme vyšli, tak to funguje velmi často. Tady to dvojitě naslepo, že on nezná mě, já neznám jeho. V přírodních vědách už tomu třeba tak být nemusí. Třetí až desátý týden ten recenzent posuzuje článek a potom v tom posledním řádku, 11. až 12. se rozhoduje podle těch recenzí, zda to opublikuje či ne. Takže ten proces je v ideálním případě takhle dlouhý, ale mnohdy ještě daleko delší. To je ta nevýhoda toho dnešního modelu v tom vědeckém publikování, že to dlouho trvá. Že tam je propastná doba mezi tím, když na něco přijdu a třeba než se to dostane ven. No a začíná to tak, že těm vědcům, ale i mně, a to jsem nikdy žádný vědecký článek nenapsal, chodí spamy. To znamená, že já se někde zaregistruji, oni někde stáhnou moji e-mailovou adresu, třeba tu univerzitní, a já jako knihovník ji mám třeba na webových stránkách, mám ji třeba v prezentaci, který mám někde vystavené, mám ji v materiálech a tak dále. A oni si to prostě nějakým způsobem naharvestují a už posílají i mě e-maily o tom, pojďte k nám publikovat článek, a třeba je to úplně z jiných vědních oblastí než třeba z knihovnictví. Začíná to tímhletím, možná jste někdy slyšeli phishing, že jako kdyby chytají na háček prostě důvěřivé autory. No a tím e-maily můžou vypadat takto. Já se tady takhle s dovolením k vám postavím tady bokem. Samozřejmě, dear profesor a tak dále a tak dále, nějaké dva řádky a teď vyplňte, že jo, jméno, afiliace, to je to, odkud já pocházím, že bude profesor, který bude doma na Masarykově univerzitě na přírodovědecké fakultě, tak to je afiliace. A dál to samozřejmě přeložíte a thanks, jo, prostě nějaká zkratka, závorce nějaká jiná. Už ten e-mail sám o sobě působí dost rachabě, nedůvěryhodně. A i druhý, Call for Papers, Journal of Marketing Management, tak to je taky takový pochybný název, kde zase, a teďka doufám, že to budu s tím umět, že je ten časopis indexován v mnoha databázích, že se chlubí, jak je ten časopis výkonný, že ho indexuje tady Web of Science, Scopus a tak dál a tak dál. A nebo zase takový podbízivý e-mail. Máme výhodu, že tady máme také obrovské plátno, tak se můžete začíst. Když vás bude, a ty nejzdatnější z vás, kdo budete na PhD a budete publikovat aktivně, tak se vás tohle bude týkat velmi živelně. Budete zahlceni e-maily a pozor na to, když vás bude někdo strašně chválit, tak už je to podezřelý. Jo? Na bývalém pracovišti jednomu velice, jak bych to řekl, publikačně odrostlému panu profesorovi, který měl přes 200 článků ve Web of Science, což je vynikající výkon, tak ten se tímhletím zabýval velice rád těmi knihovnickými věcmi a vždycky mě posílal ty e-maily a už občas mě připadlo, že už je takový, že zase, že jako nedůvěřuje vůbec nikomu, protože potom mu přišlo něco od Nature a říkal, to je predátor, že? Říkám, ne, to je Nature, to je nejprestižnější prostě časopis, nejprestižnější vydavatel, co vůbec je. A tam nebylo nic extra, tam, že bylo Nature, zakládáme nový časopis, biochemie, už nevím přesně, co to bylo, a pojďte k nám publikovat, a tečka. Jo, žádné takové to, že jsme četli, vaše články jsou výborné, strašně se nám to líbí a tady v našem časopisu určitě bychom byli strašně rádi, blá, ne. Zkusíte tipnout, který je pravý a který je predátorský časopis. Omlouvám se, není to zrovna z oblasti knihovnictví, pravda, ale to nevadí. Nedá se to, že? Tak, tenhle je predátorský.
Já když potom tady poprosím pana kolegu, aby mě odebral z rukou mikrofon, tak vám ukážu úplně základní věc, co my ukazujeme těm vědcům, to, jak si mají poradit s tím pro první pomoc. Jak odhalit, že tenhle ten Clinical and Experimental Pharmacology and Physiology teda je OK a ten Clinical and Experimental Pharmacology už ne. Tak já jenom se potom, abych to okomentoval, co budu dělat, tak na stránkách scholarly.openaccess.com je jakýsi seznam predátorských vydavatelů standalone hijack časopisu a podvodných metrik. To, ten druhý řádek, standalone a tak dál, k tomu se ještě dostaneme a vysvětlíme si, co to je. Takže Beals List, to jak jsem říkal, že si zapamatuji, že si nemusíte pamatovat moje jméno, tak to si určitě nemusíte pamatovat, ale tohle to je dobré. Tohle to je ta první pomoc, když člověk, když ten vědec tápe a neví z první dobré, jestli ten časopis je OK nebo ne. Potom, když si neporadí s tímhle, tak samozřejmě ta problematika už je složitější a už by to bylo na vás. Už by to bylo na vás a zase si to potom ukážeme následně. Tak, já se tady dostanu na internet. Zkusím to jednou rukou. A tady vidíte, že to je blog. Je to blog Jeffreyho Beala, knihovníka z University of Colorado, který jako první vlastně pojmenoval ty časopisy jako predátorské a začal je evidovat. Začalo to tím, že prostě mu chodili e-maily, kde byl zván do redakčních rad a k tomu, aby publikoval nějaké články někde a objevovaly se tam anglické gramatické chyby. Tak už mu to bylo podezřelé, kdo mu to posílá, takové sprzněné e-maily a začal potom pátrat. Historie pokračovala, až tady udělal seznam, je to sice blog, ano, forma blogu, ideální to, pravda moc není, ale v současnosti je to jediný nejaktualizovanější zdroj informací o tom, kolik těch predátorských vydavatelů je, kolik je těch časopisů, potom těch stand-alone stojících samostatně a tak dál, vůbec informací okolo téhleté problematiky. A když já občas radím těm lékařům nebo těm přírodovědcům, kteří ruku na srdce po 8 hodinách stání na sále nad pacientem, to mě už potom jedna paní lékařka řekla, že už se jí nechce klikat večer potom u kafe a že by chtěla, aby klikal potom někdo jiný a hledal tady tyto informace o tom, aby nezahodili plody své vědecké práce. A to už je potom na nás, na těch informačních pracovnících v těch knihovnách. Jenom jeden příklad na webu, když mám tady ten časopis, když jim to přijde tím e-mailem, tak není nic jednoduššího, než samozřejmě si ho zadat do Google. Já to tady zadám sem. A mám tady nějakého vydavatele. Mám ten časopis. A já se musím podívat, samozřejmě, kdo ho vydává. To tady většinou, potom, samozřejmě potom, co si prohlédnu ten web, tak třeba zjistím, že tady dole 2008-2016 Omix International vydavatel skopíruju klasicky, googluju, to nás baví, jsme knihovníci, že? Googlujeme každý den. List of Publishers. A klasicky. Jsem zvyklý na tu Mozilu, tak teďka s tím tady docela zápasím, že mi to tady nechce najít.
že by generálský efekt začal fungovat, tak si najedu na O. A je tady. Nevím, proč, omlouvám se, možná budu technickou podporu potřebovat víc, než jsem původně čekal. A když mi to bude korespondovat nějakým způsobem, úplně, jak se říká, stupido metoda, tak samozřejmě vidím OMX International, vypadá to stejně, bude to predátorský vydavatel. To je ta nejjednodušší možná forma. Ta, kterou ještě se snažíme těm věcům nějakým způsobem vštěpovat, že tady prostě běžte na blok a pokud se vám to opravdu bude zhodovat a budete si jistí, tak samozřejmě běžte od toho, vždycky existuje nějaká varianta další. Pokud už si nebudou jistí, pokud už budou v koncích, tak vždycky říkáme, napište nám do knihovny s dotazem a my se s tím nějak popereme. Ono to nekončí jenom tady predátorskými vydavateli, který si prostě někde založí web. A ty weby jsou většinou ze sídlem někde z Pákistánu, z Bangladeše, z Nigérie, z Indie a z těchto zemí třetího světa. To znamená, že když vás někdo obere o peníze tady z těchto zemí, nic proti ním, chraň Bůh, tak samozřejmě sučte se s nimi, že? Potom to jde asi těžko. No a Hijack Journals, to je zase o level výš. To už jsou zase šmejdi, kteří vlastně se neštítí vůbec ničeho. Ti si vezmou někde nějaký prestižní časopis, jeho webové stránky a skopírují je. To znamená, že ten časopis vypadá na první pohled stejně nebo velmi podobně a liší se, co se určitě liší, tak je fakturační adresa pro zasílání těch příspěvků. To znamená, že vy potom posíláte peníze někde do toho Pákistánu, do Bangladeše někomu, kdo si potom zamne ruce a řekne si tak a máme další oběť. A zase Jeffrey Beal, i tyto časopisy, potom si na konci teda projedeme ten blok jenom tak pro úplnostně, kde samozřejmě je i seznam těchto časopisů. Je řada časopisů, které jsou tradiční a které mají stále ještě tištěnou formu a nemají online formu, byť v dnešní době samozřejmě 98%, 97, 8, 9% časopisů, ať už z přírodních věd nebo z těch social sciences and humanities, jsou v online podobě. Ale stále ještě některé jsou tištěné a oni prostě vezmou tištěný časopis a udělají z něho online. To je taky ten způsob toho unesení. No, stalo se to tady zase trochu z jiného soudku, než jsme my, z těch Social Science and Humanities. Polský časopis Sylvan. Velmi tradiční, velmi starý a velmi lesnický. Vidíte, jak to vypadá, ta se stránky nic moc extra. A tady Sylvan versus Sylvan. Tady vidíme, že, jak se říkal, najdí 10 rozdílů, jo. A tenhle Sylvan.English Edition nahoře, Adi, tak je ten unesený, kde si opravdu téměř, tak on nezhoduje se to, není to úplně identické, je to téměř identické. Tady vidíme zelený rámeček, je ten pravý a ten červený je ten unesený. To znamená, že chudák vědec, který není třeba až tak informačně vzdělaný, třeba nějaký pan profesor, který už má třeba přes těch 70, samozřejmě nechci předjímat nějakou neznalost a priori vzhledem k věku, chraň Bůh, tak se může snadno nachytat, ale ne třeba jenom člověk, profesor v tomhle věku, ale skoro každý. Samozřejmě potom, když mají vědci, autoři, podezření, že jde o unesený časopis a zdá se jim něco strašně divného, tady vždycky říkáme, hele, radši po ničem nepátrejte sami, než byste se spálili, tak se radši ozvěte do knihovny, my se na to zkusíme podívat. Samozřejmě potom se může stát, že taky třeba váháme, že nevíme, ale toto je takové, vypadá to divně, ale třeba se nám tam něco nezdá, něco vypadá podezřele, něco ne, tak potom si zase říkáme vždycky, hele, existuje varianta. Vždycky existuje nějaká varianta pro obdobného časopisu. Těch časopisů je 20 000, těch odborných, možná víc.
20 tisíc odborných časopisů, které generují 1,4 milionu článků ročně, takže jako tam vždycky najdete někde nějakou variantu. Takže vyhnout se tomu, co vypadá podezřel. Vy znáte určitě databáze Web of Science, Scopus a tak dál, nebo pokud ještě úplně je neznáte dopodrobna, tak určitě poznáte. Potom, když budete pokračovat v té knihovnické práci a budete se zabývat třeba elektronickými informačními zdroji, tak se s nimi potkáte na 100%, protože jsou to databáze citační a na to slyší ti vědci nejvíc. A samozřejmě tyto databáze v sobě ukrývají, ku příkladu, databáze Web of Science pověstný impact faktor, to znamená metriku, podle které se hodnotí kvalita časopisu. Jak je daný časopis, jak je průměrný článek daného časopisu průměrně citován během 2 let. Jo, je to prostě děleno, něco děleno něčím, žádná věda extra to není a závisí na tom celé hodnocení vědy u nás, to si ještě potom řekneme na konci. Jmenuje se to Impact Factor, je to jakási ochranná známka společnosti Thomson Reuters, která je producentem databáze Web of Science, dříve Web of Knowledge platformy, teď už platformy Web of Science. No a oni vlastně, ti predátorští vydavatelé, si k těm článkům, nebo respektive k těm časopisům, pardon, přiřazují nějaké svoje metriky, to znamená, oni si vymyslí nějaký Global Impact Factor. To číslo vypadá strašně podobně, třeba na 30. místa, na ti tisíciny. A zase, můžu říct příklad z bývalého pracoviště. To, aby se časopis dostal do databáze, ať už Scopus nebo Web of Science, tak musí být samozřejmě kvalitní, nedostane se tam jakékoliv periodikum. Ty časopisy si prochází evaluačním procesem. Pošle se žádost na Thomson Reuters, kde jim toho chodí tisíce a oni prostě nějaká rada, nějaký panel nebo prostě skupina odborníků ten časopis proklepnou, jestli je dostatečně odborně zaměřen úzce, jestli má mezinárodní redakční radu, jestli ta periodicita toho časopisu odpovídá skutečnosti, to, co deklaruje a tak dál a tak dál. A trvá to zase nějakou řádku týdnů, měsíců a tak dál. No a jeden profesor z bývalého pracoviště, který měl takové svoje děťátko, časopis, který vydával, jednou za 6 měsíců vycházelo číslo, tak prostě žádal o zařazení do databáze Scopus, aby to mělo nějakou prestiž, aby tomu prostě zvýšil prestiž tomu časopisu. No a on mu přišel e-mail, vážený pane profesore, všechno se povedlo, dostal jste Impact Factor. A on volal celý nadšený, říká, já mám Impact Factor, to je super, to jsem ani nečekal, že to databáze Scopus, která teda mimochodem nemá Impact Factor, teda má něco jiného. Tak jsme se na to podívali a on to byl takový nějaký tady ten žurnál Impact Factor, což je nějaká vymyšlená věc od nějakého vydavatele, který si prostě řekl, tak já, abych teda ty lidi oklamal ještě úplně na 100%, tak tomu tady přidám nějakou metriku. Zase ten seznam těch metrik je na tom schorali openaccess.com. Takže bacha na to, Impact Factor jako takový má opravdu jenom databáze Web of Science. No a kromě toho, že jsou predátorské časopisy a vydavatelé predátorských časopisů, kteří si tamhle udělali k tomu ještě takové ty nadstavbové podvody jako hijacked a tak dál, metriky, tak jsou predátorské konference. Samozřejmě to, jak funguje zhruba odborná konference, jistě víte. Třeba konference, ku příkladu, co se týče těch publikačních zvyklostí, je velmi častá pro informatiky, aby oni zůstali up to date, tak prostě ti hlavně jezdí na ty konference, ti hlavně potom jim vychází ty články v těch sbornicích z těch konferencí. No a vydavatelé predátorských časopisů se rozhodli, že si budou organizovat konference a tak se tady mrknem na 8. mezinárodní konferenci on educational data mining v Madridu. Nedejte, prosím vás, na první pohled.
Grafika nic neříká nikomu. A tady je International Conference on Educational Data Mining. Úplně stejná věc, tak a která je zase ta pravá, zase to nejde poznat, že? Na první pohled. Když už neznáte tamhle organizaci VASET, tam je to schováno, tam v levém horním rohu toho druhého screenshotu. Oni zase, to je to stejné, oni napodobí název konference, oni to přesunou tamhle, kde to bylo, myslím, že někde v Dánsku, a pozvou lidi. Oni zaplatí konferenční poplatky, ono se to i koná. Ono třeba v Číně už to vychytali tak, že se to třeba už i koná, ty konference. Nebo konat se to ani nemusí vlastně, protože oni můžou klidně vybrat poplatky a vy nikam nedojedete, protože je to prostě zase podvod. Jak to teda je? Tady zase máme něco. Austrálie, tady zase společnost VASET zase nesklamala a zase k tomu udělala predátorskou verzi. Vyhledávají konference, které jsou zavedené, prestižní a duplikují jejich názvy, nebo si tam možná něco připíšou a zase průšvih je na světě. Ono, ale to rozpoznávání těch predátorských konferencí je o maličko ještě složitější než těch predátorských časopisů, protože my zase můžeme se podívat do toho Web of Science a zjistit si, no ono to má impact faktor, to ISSN toho časopisu nám koresponduje s tím, co je třeba v tom Web of Science, té databázi, a řekneme si, ano, je to tam, můžeme to považovat za prestižní časopis. U těch konferencí to až tak nejde, že my potom jako nemáme žádnou metriku třeba ke konferencím a tak dále. Ale samozřejmě třeba některé sborníky jsou v databázi Web of Science. Tak zase musíme už, když nám přijde takhle mail od nějakého autora, už musíme si prostě proklepnout ty stránky a prolustrovat. Zase, oni napodobují jména, jak jsme viděli, uvádění těch vědců v programových a organizačních výborech bez jejich vědomí. A co je důležité, tak i v případě predátorských časopisů, i v případě predátorských konferencí, ty znaky jsou velmi podobné. To se prolíná. Netransparentní kontaktní informace. Když někde uvidíte kontaktní informace na časopis nebo na konferenci, na její organizační výbor a uvidíte tam třeba jenom kontaktní formulář, tak už to není úplně prestižní. Když tam uvidíte nějaký obecný e-mail, Bůh ví kam, tak také potom je takový zdvižený prst. Byť zase na konci si ukážem, jak si třeba na tom stojí prestižní časopisy s těmito údaji. Fiktivní sponzoři, to je taková klasika, kde oni si řeknou, tak kdo nás bude sponzorovat, tak koho si vybereme, koho tam dáme. To nic nestojí udělat ty webové stránky pro ně a skopírovat tam nějaká jména společnosti. No a zase to, co je typické, tak vybírání těch peněz. Konferenční poplatky za tyto predátorské konference jsou velice vysoké oproti zavedenému standardu v daných oborech. Ty příspěvky, samozřejmě potom funguje zase nějaká evaluace, zase nějaké, jak bych řekl, review, kdy si tam nemůže vystoupit úplně kdokoliv s čímkoliv. Samozřejmě potom ti lidé příspěvek buď přijmou nebo nepřijmou na základě toho, o čem to je, a tak dál, na tyto predátorské konference, na ty odborné konference těch už třeba špičkových vědců, oni přijímají třeba příspěvky studentů bakalářského studia. Zase netvrdím, že by třeba student bakalářského studia nemohl přijít něčím převratným, to ne, ale tady to je pravidlem, kdy přednášející je bakalář, kdy člen nebo recenzent, člen organizačního výboru nebo recenzent těch příspěvků je student magisterského studia, nemají omezený žádný počet, maximální počet příspěvků, který může přednést jeden člověk. Nemají omezený počet lidí, kteří můžou přednést jeden příspěvek a tak dál. A vůbec ty webové stránky tady těch konferencí vypadají jak třeba, když si otevřete katalog Invia
nebo Fischera, nebo prostě nějaké cestovky, tak oni tam prostě se daleko víc věnují prostě nějakým accompanying program, nějakým doprovodnému programu a tomu, jak je super hotel a takovým těm věcem, co samozřejmě ke konferencím patří normálně, tak se jim věnují daleko víc, než té faktické odborné stránce. A potom samozřejmě, protože to jsou spojené nádoby a ti šmejdi, kteří vydávají predátorské časopisy, tak si řeknou, budeme dělat predátorskou konferenci a naslibujeme těm vědcům, že jejich příspěvky přetavíme do podoby impaktovaných článků a budeme je publikovat v takovémto časopisu. Zase jakýsi phishing v reálné podobě. A zase zahlcují spamem. Je to pořád dokolo. No, možná jste někdy slyšeli o jakýchsi identifikátorech článků, o identifikátorech digitálních objektů na internetu. Samozřejmě my víme, jak funguje ISBN, že ISBN se nám nemění, ať knihu přesuneme z knihovny A do knihovny B, tak identifikátor digitálních objektů na internetu funguje úplně stejně, který je persistentní a který, ať už si změníme URL jakkoliv, přesuneme článek, který má tento identifikátor z jednoho webu na druhý, tak nám pořád zůstane. Je to jakási ekonomika, jsou to jakési nástroje, které technologie, které vlastně vznikají nebo vznikly zároveň s tím, jak se rozvíjí ta vědecká komunikace prostřednictvím sítě. A oni dokonce si založili, tady nějaká společnost si založila falešný identifikátor digitálních objektů na internetu, jenom aby zase těm časopisům predátorským dodala punc té opravdovosti, té prestiže. Tady Unique Object Identifier, tady musím říct, že proč se to jmenuje šedá ekonomika, protože ono to jakoby zakázané není a kde není žalobce, není soudce a funguje to na takovém pololegálním principu. Samozřejmě, co je zase v tom červeném rámečku, tak je podezřelé a tady vidíte to doi.org, zase stránka, možná to znáte, abych tady nebyl úplně, abych tady se neopakoval, zase zadáte ten kód toho článku a zase vám to najde, takže oni napodobují dokonce i tohle. Kdybyste prosím vás měli, já jsem to zapomněl říct na začátku, kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak mě do toho můžete skákat. Já vím, že to je přednáška, kterou já teda moc nemusím, já mám radši, když je to trochu interaktivní, protože já tady to frontální úplně neprožívám, tak mě klidně do toho skákejte. Samozřejmě diskuze na konci, klasika, ale když si to uděláme, takové to budeme mít. Autorský mlýn. Pokud mi dovolíte na 5 vteřin pauzu, tak se napiju. My se tady pořád bavíme o časopisech, že? O konferencích a o příspěvcích, o tom, co vychází periodicky. Sborník nám taky vychází periodicky, že jo? Může mít samozřejmě ISSN, může mít ISBN. Co s monografiema? No, tak na monografie si vymysleli autorský mlýn. Vydavatelé predátorských monografií. A to se vás týká. To, že ještě nejste v pozici, kdybyste chrlili články a jezdili na konference, to je na snadě. Dozvěděl jsem se, že jste tady hlavně z bakalářských programů, někdo z magistra a tak dál. Takže to ještě zatím ne, to až do budoucna, ale to, že vás čeká bakalářka, to, že vás čeká diplomka, tak to je fakt. A že se můžete stát obětí autorského mlýnu, tak to je taky fakt. Protože oni si vás samozřejmě najdou z toho titulu, že je povinnost ukládat kvalifikační práce v online podobě a zveřejňovat, tak vás prostě někde odchytnou a přijde vám e-mail, publikujte vaši úžasnou diplomovou práci, která přichází zcela s ojedinělými poznatky na poli blá, blá, blá u nás. A vy řeknete, tak jo,
Nadšení. No a to je právě to, z čeho oni žijí. Oni to fingované recenzní řízení, takové to jejich, jak mi říkají, in-house review, prostě neprovádí. Zase vydá se to prostě, jak to leží a běží. Co je ten problém je, že pokud vy to někde budete publikovat u nějakého tohodle podezřelého vydavatele, no tak už to samozřejmě nikdy neopublikujete nikde jinde, protože nemůžete recyklovat. Samozřejmě, nemůžete si vydat něco u jednoho vydavatele a potom to tak vzít stejně a vydat u někoho jiného. Takže vy to zahodíte úplně stejně, jako ti vědci zahodí třeba tu práci mnoha letou na tom výzkumu, ze kterou se chtěli pochlubit. No a ten způsob, jakým to vlastně funguje, tak to je na rozdíl od klasických vydavatelských domů, které vydává třeba poměrně malý počet titulů vysokým nákladem, protože jak já budu propagovat knihu? No, že prostě tak předpokládám, že je to kvalitní, nebo vím, že to je kvalitní, tak toho prostě, tak ten náklad bude vysoký. A tady se vydává velké množství titulů malým nákladem. Takže to znamená, že i veškerá propagace těch vědomostí zase nesahá úplně až tak daleko. A ti vydavatelé, ten autorský mlýn, author mill, předpokládá, že si to koupí ti vaši kamarádi, ta vaše babička, která si určitě tu vaši diplomku opublikovanou do knižní podoby určitě pořídí. A tak dál, a tak dál. A to je zase prostě business model. A jim je úplně jedno, co vydávají a co tam vlastně je v tom dokumentu, jako obsah. No a zase editorská činnost, veškerá žádná, velké množství chyb, všelijakých a samozřejmě nedostatek kvalifikovaného personálu nebo téměř vůbec žádný. A jak uvidíte Lambert Academic Publishing, tak si vzpomeňte na autorský mlýn a na to, co jsem vám říkal, že zahodíte diplomku. Tohle jsem dokonce kdysi viděl na vlastní oči, jsem to držel v ruce, nějaké publikace z tohoto vydavatelství. Uvádím záměrně pouze jedno, protože je nejznámější, nejprofláklejší. A pak z toho budete mít tam jenom stres, jak vidíte. No, a protože to téma, ty predátorské časopisy a vydavatele predátorských časopisů, to si jenom, jak se říká, nešušníme v knihovně. Jo? Jako samozřejmě nás to baví knihovníky, protože to je něco kontroverzního. Protože zase úplně takových kontroverzí, aspoň já v té knihovně nezažívám každý den, že bych něco jako, že by něco vyhnalo lidi do ulic, kvůli něčemu, co souvisí s knihovnou. Ale aféra na Univerzitě v Prištině v Kosovu, tak tam si pan rektor, který tam dokonce je uveden na tom, na té dolní části té cedule Gaši, tak ten si dopomáhal ke své vědecké hodnosti tím, že poctivě publikoval v predátorských časopisech. A jinu, studenti University of Prishtina vzali spravedlnost do svých rukou a jali se obléhat i rektorát, až policie byla donucena použít donucovacích prostředků. Já doufám, že nic u nás takového nehrozí. Ta kauza zase není úplně až tak nová. Už to nějaký ten pátek je a samozřejmě už tam nesedí pan rektor Gaštěl, úplně nějaký pan jiný rektor. No a z našich českých Luhů a Hájů, kde jsme sice neměli demonstrace za to, že by někdo podváděl prostřednictvím predátorských vydavatelů, my jsme měli kauzu upířích publikací, kdy jistý nejmenovaný autor, Vadim Střelkovský, z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, tak možná našel tu chybu v Matrixu tím, že objevil možnost, jak si lehce přijít k čárkám za publikace tím, že publikoval v predátorských časopisech. Tady vidíme, dokonce je vynalezl nebo objevil jakýsi matematický model, který by měl jakýmsi způsobem demonstrovat nebo
popisovat soužití člověka s upíry. No a jak jsem říkal, že samozřejmě ti lidé se potom nezastaví před ničím a už těžko potom zjišťovat a těžko potom obhajovat to, že to byla jenom recese a já jsem to tak nemyslel. Ta vědecká komunita vám hřích odpustí tak za 5 let, když dobře. Pak už se na to zapomene, když budete dělat nějaké plagiáty a tak dál. A tady vidíme další příklad. Tady vidíme něco o imigraci a vedle něco zase z těch společenskovědních věd. Tady Vadim Střelkovský publikoval tento článek s Emily Wilkins, která má jednou afiliaci University of Cambridge a po druhé afiliaci University of Strasbourg. Tak on nejenom, že s touhletou autorkou nikdy nepublikoval, ona ta autorka nikdy neexistovala. Takže on si prostě Emily Wilkins vymyslel a píše s ní, a psal s ní články a vždycky někam prostě prásknul na nějakou univerzitu, která její jméno zní nebo rezonuje v uších ostatních vědců. No, to všechno byla ještě docela sranda, která se dá nějakým způsobem odhalit, proti které se dá bojovat, což se my můžeme naučit v těch knihovnách. A můžeme klidně argumentovat a vzít ten klacek a potom je nějakým způsobem virtuálně mlátit po hlavách ty vydavatele. Ale tohle to už je poměrně silné kafe i na mě, když jsem se to dozvěděl a to jsem si sám nevygooglil. To mě poradil jeden o tu kauzu, s nimi seznámil jeden vyučující právě z lékařské fakulty z kampusu, kdy z renomovaného predátorem Experimental Clinical Cardiology byl renomovaný impaktovaný časopis, který si stál docela dobře v tom ranku a v té skupině těch časopisů kardiologických a on ho odkoupil predátorský vydavatel a tak ho sparchantil, že mu ten impact faktor snad i odebrali. Teď nejsem si jistý, jestli ještě je v Web of Science, myslím si, že už ne. Takže i tato metoda je docela nebezpečná, že ti lidé si vlastně nenachytají, protože oni jakoby si řeknou, že profesor XY, kolega, tam kdysi prostě něco psal a bylo to úplně v pohodě, ten časopis. Proč by to teď mělo být jinak? No, protože už přišli na tu díru na trhu, jak se říká, i tímto způsobem. No a že publikovat může každý, tak to snad, já teď nevím, jestli to řeknu dobře, přítelkyně nebo manželka Neda Flanderse, teď nevím, poraďte. Přítelkyně, je to každopádně ta učitelka Edna a dál, už si nepamatuju to příjmení. Jo, přesně tak. Tak vidíte, že publikovat a ty články může mít opravdu i tady ona, kdy jí došel acceptance letter Margaret, a dokonce s Maggie Simpsonovou, vidíte to? Maggie Simpsonova a Kim Jong-un. Spolu s Ednou jim vyšel článek v American Scientific Publishers Journal of Computer, a teď to nepřečtu, pardon, nebudu prznit angličtinu, krásnou to řeč, a tak dál, a tak dál. A tady očividně milovníci Comic Sans fontu opět, zase Maggie Simpsonova a Edna a tak dál. To jsou prostě takové forky, které, to není z nového, že prostě se někdo si řekne, hele, tak je otestujeme a uděláme z nich blbce a prostě uděláme tady fake článek, kde to prostě vygenerujeme nějakým blábolátorem slova po sobě, že jo, lorem ipsum a tak dál, toho je hodně a pošleme to tam. No, a toto třeba je taková jako nejčerstvější věc. Teď nevím, jestli se vůbec na akademické půdě můžu říct fuck. No, možná, když je to v kontextu, tak jo. Článek s názvem, jak ho vidíte, kde se rozhodli dva IT specialisté University of California, Los Angeles, že už je to štve ty spamy. A že už prostě
byť samozřejmě fungují filtry a tak dále, takže jim toho chodí mraky. A jak jsem říkal, pozvánky na konference, tohle byla jedna z nich. Informatici, pozvánky na konference, jak jsem o tom mluvil, tak udělali článek, kam vidíte krásný abstrakt, dají dokonce diagram. Takže také přijatý samozřejmě, a tady zase graf, že takhle jako figure two. No a u této kauzy jsem přímo byl, to jsme to, pokud bych to mohl tak nazvat, tak ta vznikla v knihovně univerzitního kampusu, kauza Švejk, neboli Joseph A. Švejk, PhD. Když byl můj vedoucí, nebo náš vedoucí knihovny, pan doktor Kratochvil, osloven s tím, že nějakým predátorským časopisem, ať teda udělá recenzi, protože oni oslovují nejenom, aby někdo publikoval, ale zase, jak jsem říkal, ta druhá recenzuju, oslovovali z recenzi, tak on řekl, jasně. A tady mu došel takhle formulář, kde vyplnil posudek. Tam vidíte, že ta angličtina opravdu za moc nestojí, někde prostě z toho, z překladače. A tam vidíme, že článek zvítězil v používání slova access a information a tak dál. Tady vidíme, že třeba k tabulkám a k různým číselným faktografickým údajům, protože to je very nice, very nice. A tady zase, že to je teda všechno OK, a tady zase, že je to všechno špatně, jo, že to je všechno poor. A voilà, we received the evaluation of the review a we will request your assistance in the future a tak dál, tak samozřejmě přijato, že? Důležité je, že článek ještě nevyšel, buď to prokoukli, anebo jim autoři prostě neposlali peníze. To je všechno realita. To jsem si nevymyslel, to prostě tak je. Jediná věc, kterou, kdybyste to někdy chtěli takhle otestovat, nějaké třeba být do nějakého prestižnějšího časopisu a takhle i testovat jejich ostražitost, tak na jednu stranu ano, je toho mnohem víc, samozřejmě to není zase nějaká novinka, že to někdo zkouší, ale zase to není úplně košer z toho titulu, že trošku hazardujeme s časem těch recenzentů, jo? Že oni se tím potom musí jako opravdu zabývat a tak podobně. Samozřejmě, když je to něco normálního, ne tady predátorský časopis. No a my se tady dostáváme k tomu jádru pudla. Proč je to takový problém? Já vám potom v kostce řeknu, jak funguje hodnocení vědy a výzkumu a přidělování financí za výsledky vědy, výzkumu a inovací. A s tím živelně souvisí to, že bohužel někteří ti vydavatelé těch časopisů predátorských pronikli do databází, podle kterých se aspoň v současnosti ještě stále udělují finance za vědu a výzkum. Řeknu to ve stručnosti. Já jako ten vědec, který, zase se vrátím k těm jahodám, nevím, proč mě napadl takovýhle příklad, ten článek bude samozřejmě kvalitní, já ho pošlu do toho impaktovaného časopisu, on mi vyjde v nějakém třeba kvalitním, opravdu prestižním periodiku a v současnosti ještě stále podle metodiky hodnocení výzkumných organizací já za tento článek z přírodních věd mohu dostat takzvané body, protože se to kvantitativně všechno plošně hodnotí podle metodiky složité, to by bylo na další samostatný seminář a já dostanu třeba 30 bodů za ten článek a dříve byl bod třeba 3000 korun, který potom dostane krát těch 30 bodů a krát 5 let, tak si to můžete třeba dopočítat, co dostane ten ústav, na kterém já jsem jako domácí na té univerzitě. Takhle se zhruba v kostce financuje věda u nás.
ta problematika, říkám, je širší, nudnější, nezáživná a v současnosti ještě je to docela, ne tragédie, ale není to ten systém nic moc. Řekneme si na konci, jak, nebo co se zhruba chystá do budoucna. A o to jde. Ti vědci prostě budou psát do časopisů, které jsou indexovány těmi databázemi Scopus, Web of Science a ERIC. ERIC je databáze, podle které se hodnotí věda výzkum v České republice na poli těch společensko-vědních a humanitních oborů, což se týká i třeba toho našeho knihovnictví. Takže ti vědci se zase snaží publikovat v těchto periodicích, aby ta instituce obdržela co nejvíc bodů a potažmo co nejvíc těch finančních prostředků. No a už jsme se dostali k tomu nejhoršímu, že některé ty vydavatelské domy jsou predátorské, ale zároveň jsou vlastně indexovány ty jejich časopisy těmi databázemi, za které jsou ty finance. Tady vidíme Academy Accounting and Financial Studies Journal, Allied Academics, vydavatel. Tady vidíme print screen, nebo screenshot, pardon, z těch stránek, kde mají ten A to Z list těch časopisů. A tady vidíme, možná si vzpomenete na začátku té lekce, jak mě to nešlo, to je ten seznam těch vydavatelů na tom Bílově seznamu. Jo, výstřížek. A opravdu v tom Scopusu vydavatel je. Připomínám, prezentace vznikala před nějakým časem, takže když tam náhodou něco někde zmizí nebo něco se aktualizuje, poločas rozpadu věcí na internetu, všichni známe, jak to funguje, tak prosím, netrhejte hlavu, ale samozřejmě k nějakému určitému datu ten časopis tam, nebo ten vydavatel tam byl. Že má to pokračování. Když to ještě samozřejmě to financování té vědy, všechno je dle té metodiky, je to taková kuchařka, kde to je všechno rozepsané, které vědní obory, ve kterých časopisech, nebo ve kterých databázích ty časopisy dostanou ty body, to znamená třeba, když to ještě vztáhnu na ty obory třeba z kampusu, tak třeba ti lékaři, chemici, biologové musí publikovat pouze v časopisech, které mají impact faktor, zase v časopisech, které jsou v databázi Scopus, tak tam by žádné finance nedostali. Vždycky se říkalo, že ta databáze Web of Science, že to je taková ta výspa prostě té kvality publikační, že to je to poslední, kde vlastně na co se můžu spolehnout. To je ta kvalita, za kterou se tedy platíme prostě v těch knihovnách a na těch ústavech, třeba Akademie věd, které mají databázi Web of Science. Tak oni některé časopisy, které jsou impaktované, tak jsou predátorské. Například časopis OncoTarget, zase je to z oblasti medicíny, který je, pokud jste někdy viděli databázi Web of Science, tak ty časopisy jsou tam, časopis, který má impact faktor, tak už je to vlastně úspěch. A už následně v té databázi Web of Science jsou ty samotné časopisy děleny na jakési kvalitativní kvartily. To znamená, že když je něco Q1, tak je to časopis těch 25% s tím nejvyšším impact faktorem a od toho se odvíjí potom samozřejmě, když mi tady v tomhletom vyjde článek, tak zase budu mít víc bodů a zase přinesu víc peněz. Pardon. No a tento časopis OncoTarget byl snad v té čtvrtině těch nejkvalitnějších v tom daném oboru a přitom je na seznamu predátorských vydavatelů Jeffreyho Beala. A tady dokonce to si možná chvilku počtěte, je to docela zajímavá věta. V kostce řeknu, když bude váš článek někde náhodně odmítnut, tak prostě to pošlete k nám i s tím rebuttal letter. Rebuttal letter znamená, že když vám recenzent pošle, že to je hrozný, jako co to tady máte za škvár, co tady vlastně posíláte, tak ty můžete poslat rebuttal letter, že s tím nesouhlasíte, jako s tím, že tam vlastně zase budete vy se obhajovat. Tak to pošlete k nám a my vám to vydáme. Takže takhle fungoval OncoTarget časopis. Jeden z nejprestižnějších ve svém oboru.
Vidíte výřez z databáze Jeffreyho Beala. A opravdu výřez zase z databáze Web of Science, nebo respektive, pardon, z databáze Journal Citation Reports, což je vlastně seznam impaktovaných časopisů. No a tam se totiž dopouštili, tam se dopustil autor nějakého podvodu, ten článek byl stažen z toho důvodu, že on tam falzifikoval data, že tam něco testoval na nějakém počtu myší a deklaroval, kolik těch myší bylo, a ono jich tolik nebylo a tak dále, takže samozřejmě tu metodu výzkumnou nějakým způsobem falzifikoval. No a jak jsme mluvili, si vzpomenete na tu tabulku na začátku, jak dlouho trvá recenzní řízení, jak dlouho trvá to, že vy článek někam pošlete a do té vlastně ta doba, než to vyjde, může být dlouhá, tak tady vidíme, že received bylo přijato 23. november a 24. už to někdo odklepl, že to prostě vydají. Takže už to je samozřejmě nepřípustné. Dokonce jsem někde viděl, a to už teda nevím, co to bylo za časopis, kdy to bylo to stejné datum. V ten den to prostě někdo někde odklikl, že jo. No, ty důsledky už jsem vám tady vlastně předestřel. To RIF na konci, ta zkratka, tak to je takové zaklínadlo, které pro nás sleduje v těch nejhorších snech autory a vědce na našich českých univerzitách. Rejstřík informací o výsledcích je to jakási datová oblast informačního systému vědy, výzkumu a inovací u nás, takzvaného ISVAF. No a tady vlastně to, že jsem říkal, že tam vznikla jakási ta chyba v Matrixu, že ty časopisy, které jsou hodnocené finančně, jsou přitom predátorské, tak tady dochází k fatálnímu snížení důvěryhodnosti vůbec toho hodnocení té vědy u nás. To je to nejhorší. Ten nejhorší důsledek. Stručně RIF, jak jsem řekl, datová oblast, předávají vlastně ty údaje do toho RIF, do té databáze poskytovatele podpory, to může být třeba ta grantová agentura České republiky a tak dále. Zase není úplně potřeba se tím teď zatěžovat, bylo by to téma na samostatný kurz. Třeba ten systém je nastaven tak, že řeknu příklad. V té metodice je, že pokud vzroste neúměrně v daném roce hodnocení počet výsledků, třeba publikačních, já nevím, z oblasti správa, administrativa a tak dále, třeba nebo něco ekonomického, účetnictví, tak na každou tu oblast bylo alokováno nějakých těch počet bodů, které se mohly přidělit těm článkům, těm výstupům a následně na to navázat to financování. A čím více třeba článku v dané oblasti, tak tím méně bodů dostal o tom, jako kdyby ten jednotlivec. No já jsem to někde říkal na semináři pro doktorandy a pro výzkumníky, tady tu nepřímou úměru, že čím víc budeme publikovat, tím méně dostaneme peněz. A tak se potom přihlásí jeden doktorand a říká, já se obětuju pro dobro celku a nebudu dělat nic. Jo? Takže takhle máme zhruba teď ještě nastavenou metodiku hodnocení. My se musíme samozřejmě, teď si zopakujeme na závěr to, jak se bránit predátorským vydavatelům, tak jak jsem říkal, dříve stačilo ověřit Web of Science Core Collection ve Scopusu v Erich, když jsme tam v knihovně, když nám někdo zaslal e-mail, hele, jaký tenhle časopis je, je to důvěryhodné, nebo to je predátor. Tak jsme si rozklikli databázi, našli časopis, řekli, je ve Web of Science, dobrý. Teď už to nestačí. Tady si můžeme zopakovat ty základní poučky pro to, že všechno se musí ověřovat. Ověřit členy redakční rady, pokud je to možné, zase ono to někdy ani pořádně ani nejde, ověření spíš potom samozřejmě ti vědci potom si řeknou, hele, tamhle mám s tím zkušenosti 20 let, když někam někdo píše 20 let,
do časopisu, tak už samozřejmě s tím má jakousi zkušenost a může poradit i těm ostatním. Musí být všude samozřejmě uvedeno zřetelně ty poplatky autorské, musíte se střežit těch e-mailů, které vám budou chodit. Samozřejmě potom, když budete mít nějakou zkušenost s těmi odbornými časopisy z Information Library Studies, tak vy už budete odborníci a vy si můžete přečíst ty články a říct, no, tak jo, je to kvalitní, ne, je to zase nějaký get off me of your email list, jo? No a prostě postupovat, jako když nakupuju. Jo, já když někde se nachytám v e-shopu, že bych si chtěl koupit zimní pneumatiky a bude to nějaký podezřel levný, já stejně do toho půjdu, stejně to objednám, zaplatím to dopředu a nic mě nepřijde, tak to je úplně stejný. Jo? Takže prostě ověřovat a být na pozoru. I v této oblasti, nebo respektive být nápomocen těm vědcům a těm autorům na těch institucích, kde třeba budete do budoucna, někteří z vás v knihovnách samozřejmě zůstanete. Že jo? No a tady vidíte, že se to netýká jenom nějakých kardiologických a medicínských a lesnických věcí, ale třeba tady vidíte predátorské časopis z oblasti Information Library Studies. Vybráno na Mátkově z webu Jeffreyho Beala, pardon, se zasekl. Jo, takže a to je jenom z těch stand-alone journals, z těch, které stojí samostatně a nejsou součástí žádného vydavatele. Ty důvěryhodné můžete najít, ty otevřené časopisy můžete najít na databázi DOI. To znamená, že, jak jsme si řekli, jsou to sice otevřené časopisy, ale mohou být predátorské. Tato databáze eviduje ty renomované otevřené časopisy a teď už mnohem drsnějším způsobem provádí tu evaluaci. Oni si nastavili novou heuristiku, nebo respektive tu kontrolu a proklepávají ty časopisy opravdu zevrubně, to znamená, že tam dříve byl nějaký počet, nějaký x tisíc a oni prostě to vyházeli postupně pryč. Některým tam dokonce udělují takzvaný DOI seal, takovou tu pečeť, což které mají DOI seal, tak to jsou ty nejprestižnější nebo nejdůvěryhodnější časopisy v té dané oblasti. A samozřejmě můžete Open Access Scholarly Publisher Association OASPA, můžete si proklepnout už samotného vydavatele. Jo, tam zadáte samozřejmě ořád výš, publisher, a na seznamu už můžete, samozřejmě, už je to zase známka toho, že by to mělo být důvěryhodné. Jsou jako amarouny, jejich hodně a jsou všude. Tady vidíte, já když jsem se s tím začal zabývat trochu v roce 2012 nebo 2013, tak tam jich bylo desítky těch vydavatelů. A tady vidíme, jak to během těch let rostlo. Tady máme vlastně 2016 923, samozřejmě my si počkáme, co bude v roce 2017, jak se to číslo zvedlo, na co zase přišli, jak těm vědcům vlastně znepříjemňují ten jejich publikační život. Tady vedle stand-alone journals, který prostě jsou, jestli člověk nezaloží přímo vydavatelství, ale jenom jeden časopis, tak jich máme tady téměř 900. Když se to všechno spočítá, sakum prásk, ten počet těch vydavatelů, tak statistický odhad je, že těch predátorských časopisů může být 11, 12, 13 tisíc. Takže to je obrovská suma. Jeffrey Beal, já když jsem vedl lekci na lékařské o predátorských časopisech, tak se mi tam zeptal student, a kdo hlídá hlídače? Kdo zajistí, že Jeffrey Beal tam prostě si něco nedá a nepoškodí někoho na věky, a ten potom položí ten biznis vydavatelský potom na hřebík, pověsí, jo, a konec. No, samozřejmě to není závazné, byť Masarykova univerzita vydala na začátku roku pokyn, kde doporučuje těm autorům vlastně striktně odmítnout
nebo respektive nepublikovat v predátorských časopisech a řídit se tím a inspirovat se tím, co píše Jeffrey Beal, tak samozřejmě je to jenom člověk a může se stát, že když se mu zdá něco podezřelé, tak to zařadí na svůj seznam a ono to třeba podezřelé ani není a je to nějaký nový open access vydavatel, který to myslí dobře. Jak se třeba stalo tady s vydavatelem Frontiers. Frontiers in něco, tam je to hodně těch oborů, Frontiers in a tak dál, biochemistry. Prostě tady se ohradili na Twitteru, že tam Jeffrey Beal to přidal na základě nějaké své domněnky a tím nás prostě poškodil, dokonce článek v Natureu o tom vyšel. Mám dojem, že Frontiers jsou stále na Bealově seznamu a zároveň mám dojem, že Frontiers jsou i v databázi Scopus. My jsme si udělali také průzkum u nás v knihovně, kde jsme si řekli, Beal neřeší váhu predátorství. A my jsme objevili článek, který řešil váhu těch predátorských faktorů, těch znaků. Tak jsme si zkusili prostě evaluovat pár časopisů z těch oborů, které jsou v kampusu, těch, ve kterých třeba už i naši vědci publikovali, které jsou nějakým způsobem nepredátorské a zjistili jsme, tady vidíte tabulku, že jsme se to rozdělili, kritérium, review time, jo? A to, co dostalo nejvíc bodů, tak to bylo nejpodezřelejší. Review time, lower than 2 weeks, dostal prostě 4 body a tak dále. Udělali jsme si takovou analýzu, kde jsme přes 100 těch časopisů proklepli a zjistili jsme, že i ti renomovaní vydavatelé mají některé prostě škodlivé znaky. To znamená, že je potřeba dokonce potom evaluovat i ty renomované z toho důvodu, že se jim potom jakási zpětná vazba může dát. Podívejte se, tady prostě vykazujete znaky, které se blíží predátorským vydavatelům, měli byste si upravit svoje stránky, měli byste prostě informace podávat jasněji a tak dál a tak dál. Takže někdy, jak jsem ukázal na začátku toho googlování, tak to je ta nejjednodušší možná forma, co můžete potom těm vědcům poradit, potom když už je to něco, co se vám třeba nebude zdát, tak už je potom někdy opravdu těžké přijít na to v některých případech, jestli to je predátor anebo renomovaný časopis. No, tak samozřejmě, jak jsem, to je ještě slide, který se týká těch důsledků. Můžeme si položit otázky, jaký to bude mít důsledky. Já když použiju slova pana doktora Bartoška, který říká, no tak predátorské časopisy to bude jak spam. Když se zavedl e-mail, tak jsme potom byli všichni zahlceni spamem, že jsme mysleli, že už to nebudeme nikdy používat, že to prostě zavřeme a začneme zase posílat papírově dopisy. Takže do budoucna on tvrdí, že se stejně najde nějaká metoda, která odfiltruje nám i ty predátorské časopisy. Tady je totiž jiný problém. Tady je problém toho, že pokud bude na světě existovat prostě pokud bude poptávka společenská potom vykazovat někam vědu, vykazovat někam články za účelem nějaké evaluace, ať už instituce, nějaké vědecké jednotky nebo nějakých společností, tak vždycky bude jakýsi tlak na ty vědce publish or perish, prostě publikuj nebo zdechneš, prostě, jo? Už po tobě ani pes neštěkne. Pokud tohle bude stále trvat, tak to je daleko horší než nějaký predátorský časopisy. U nás vzniká nebo bude vznikat v následujících nebo v průběhu 2016 až 2018 by se měla tvořit nová metodika hodnocení, která by měla navazovat na jakýsi mezinárodní standard, kde už by to neměl být takový ten kafemlejnek, pokud někde uvidíte nebo budete číst něco s metodikou hodnocení vědy a výzkumu kafemlejnek, tak tomu se říká tomu dnešnímu hodnocení, kdy se všechno hodnotí plošně a kvantitativně. To znamená, že se to nasype, to zrnkový kafe, do toho se to semele a ono z toho něco vypadne. Nebere se vůbec oborové zaměření, nebere se důraz na excelenci, na
napojení vlastně institucí na jakousi aplikační sféru, která funguje na západě, kde samozřejmě univerzity jsou nositeli toho pokroku třeba ve Spojených státech a jsou napojeny na firmy. U nás to ještě samozřejmě tohleto nefunguje. Historie a současnost, vznikla metodika hodnocení výzkumu, vývoje a jejich výsledků, ono to má trošku jiný název, ale ve stručnosti. V roce 2004 ex post plošně všechno se hodnotí podle nějakých kvantitativních kritérií, kde samozřejmě se porovnávaly hrušky s jabkama, nemůžeme porovnávat výkon publikační vědců v medicíně nebo v humanitních vědách. Když si historik napíše jednu knížku za 3 roky, tak se poplácá sám po rameni, řekne se, jaký je borec. Jo, potom, když částicový fyzik napíše 15-20 článků za rok s dalšími 50 spoluautory, tak je to normální a tak dále, a tak dále. Tady se to prostě všechno bralo šmahem. V roce 2013-2016 žádná změna, skoro. Takže my musíme se dívat dopředu. Naštěstí vznikla díky bohu od roku 2012 do posledního října 2015 díky projektu IPN Metodika jakýsi návrh na nové hodnocení vědy a výzkumu v České republice, které bude kopírovat ty mezinárodní standardy, takzvané NERO, National Evaluation of Research Organization, kde bude probíhat jakési kvalitativní, sofistikovanější hodnocení, jakési informované peer review jednou za 5-6 let, kde se budou hodnotit jednotlivé fakulty a ne instituce jako celek, nebo třeba ústavy Akademie věd jako výzkumné jednotky, kde se bude samozřejmě hodnotit oborově, kde se bude dbát na tu excelenci a výkonnost a tak dál a tak dál. Říkám, je to dokument, potom ukáží zdroj, kde samozřejmě si to o tom můžete při dlouhých zimních večerech počíst, je to dlouhá problematika a zase teď už na to není úplně čas, ale tady pokud prezentace potom bude někde výstava, nevím, můžu potom někomu poslat, kdo bude mít zájem, nebo ještě lépe odkaz na materiál, který jsme vytvořili v knihovně univerzitního kampusu na našich stránkách. Ještě lepší než prezentace. Tam je to v ucelenější podobě ještě z více příklady. Tak, co se týče toho hodnocení VAV, výzkumu a vývoje, tak je výzkum.cz, pokud by to někoho zajímalo, aktuality, všechny dokumenty, jak to funguje a tak dál. A o tom, co se chystá, tak je ten druhý, ten odkaz metodika.reformy, mšmt.cz, mšmt, Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. No, a já si myslím, že s časem, jak se na tom s časem, 5:19, máme minutu na to, abyste mě zahltili dotazy. Ano? Já vám podám klidně mikrofon, chcete-li? Nepotřebujete? A vás zase slyšeli všichni, ale to já bych zase chtěl, aby vás slyšeli všichni, že jo? Já jsem se chtěl zeptat, jestli existují i falešné seznamy těch predátorských časopisů, že by tam byly záměrně dané ty jako opravdové časopisy. A bylo by to jako ve prospěch těch predátorských. Tak vy jste vymyslel něco, co mě ve snu nenapadlo, jo? To je takový ten... Mně to připadá, že to je... Neznamená, že jsem paranoik, že po mně někdo nejde, že? To je takový ten... Ne, o tom jsem ještě neslyšel a to ještě jsme teda neobjevili, ale ano, hlavně to neříkejte někde nebo nepište. Když vám dojde takový e-mail, tak hlavně neodepisujte, že to je dobrý nápad, nebo to opravdu někdo zavede, jo? No ale to kamarád, kterého jsem tahal z průšvihu, tak ten se nechal napálit predátorskou seznamkou. Ten v domnění, že to je něco seriózního, já nevím ty seznamky, jak je to ten e-darling, nebo nevím, ne, jo, tak se to taky asi platí, aby tam člověk má, nevím, profil. A on říká, já tam zaregistruju a budu platit za 4 roku 1000. A budou mě chodit ty nabídky od těch ženských.
Já jsem říkal, no to mě se zdá nějaký divný. A samozřejmě zaplatil 1000 a stalo se, no nic se nestalo, že? Tak samozřejmě. Takže i toto existuje. Nějaký jiný dotaz? Nějaký jiný nápad? Já to klidně zakřičím. No, a může, ano. Mě by to zajímalo, jestli pak se třeba nepracuje, jak se rozvětve na nějaké jako konkrétnější, standardizovanější metrice, než jako intuici Jeffreyho Beala na identifikaci těch predatorských časopisů. Či ten člověk je jako jinak, jako já jsem třeba měl štěstí bavit se jako zakladatelem jako The YJ, a ten jako říká, že třeba jako vlastně vůbec nemá rád, protože člověk tam osobně prostě fotit třeba Open Access. Ano. Takoví ti podporovatelé Open Access prostě ho nemusí, protože, jak jsem řekl, kdo hlídá hlídače. Já teda nevím, jestli odpovím úplně napřímo, samozřejmě nevím, že nemám info o tom, jestli se něco chystá na nějaké mezinárodní úrovni, jako boj proti predátorům. Zatím je to opravdu Beal a s tím, že jsem dokonce psal do Thomson Reuters, protože mě tak zajímalo, proč vlastně vyhodili jeden časopis z databáze Web of Science. A oni mi prostě odpověděli, když jsem jim položil otázku, jak moc zohledňujete Jeffreyho Beala, vy jako Thomson Reuters, což je pojem, že jo. Tak oni řekli, časopis byl vyřazen z důvodu nadměrného množství autocitací a tak dál, takové ty jejich kritéria. A ano, pohled Jeffreyho Beala může být jedním z kritérií. Takže oni samozřejmě mohou vyřazovat ty databáze časopisy, které se prohřeší, ale oni samozřejmě nepřiznají ty poskytovatele a ty firmy velké, že se budou řídit nějakým jedním knihovníkem někde z toho, z Bostonu nebo z Koloráda, on je, myslím. Jo, takže ne, no, já jsem na to neodpověděl, ale v současnosti ještě jednou nemám info o tom, nebo nemám ánung o tom, že by se chystalo něco, co by mělo nahradit Jeffreyho Beala, co by mělo být jako se zavděčit všem a co by bylo neprůstřelné. Někdo další? Ano? Neslyšel jsem o tom, že by dostal někdo nějaký prostě, jak se říká lidově řečeno, spoření potom za to, že publikoval v predátorském časopisu. On, tady já jsem ukazoval ty příklady, tam Vadim Střelkovský, to je člověk, se kterým se to potáhne ještě x let. To je extrém, ten člověk to prostě viděl. Ale ti, co se nachytají, tak se většinou nachytají opravdu z nevědomosti. To znamená, že tam je, že oni si uškodí hlavně sami sobě už jenom tím, že se jich jméno ocitne někde v nějakém článku, který vydává predátorský časopis, a to už je samo o sobě dost velká ostuda, a ještě kdyby měli potom dostávat nějaké penále, nevím o tom, že by to, to už je potom samozřejmě interní věc těch ústavů, do kterých my knihovníci v knihovně úplně nezasahujeme potom, co se děje někde na té jemnější úrovni, institucionální. Tak jestli už nejsou další dotazy, tak moc děkuju panu kolegovi.